já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Vážení přátelé, den. Jmenuji Roman Vašiček a dnes bych vám chtěl představit vynikající společnost Balanced Broker. Je to online reklamní společnost, funguje stejně jako Google a ostatní vyhledávače. Pronajímá reklamní prostory na různých webových stránkách a spolupracuje s více než 200 000 weby. Rozdíl mezi Banner Brokers a dalšími vyhledávači je v tom, že společnost se dělí se svými členy o zisk, což je razantní rozdíl. Vy si vlastně kupujete reklamní prostor ve formě balíčků a panelů, které vám generují zisky a nové panely, které opět generují zisky. Garance úspěchů je zde určitě zaručená, akorát to chce trošku trpělivosti, nic není hned jako v každém projektu. Systém je velmi jednoduchý, když zpočátku se vám to bude možná zdát složitější, ale chcete opravdu oťukat a během chvilky se do toho dostanete. Všechno funguje na 99% automaticky, o vše se stará společnost, vy akorát si zadáte vlastní reklamu do systému a ta vám pak následně vlastně běží na těch webových stránkách a generuje vám zisky. Důležitý v tomto systému tak je, že nepotřebujete vlastně další členy registrovat, jako je to v jiných MLM, že je nutnost tvořit sítě a tak dále, ale samozřejmě pokud doporučíte tento systém, tak společnost Banner Broker se vám odmění. Takže teď si ukážeme jednoduchou registraci a potom půjdeme tak nějak na to vysvětlení toho systému. Takže registrace do tohoto projektu je zdarma, akorát pro aktivaci, a abyste mohli začít generovat zisky, je třeba samozřejmě investovat nějaké peníze, což si vysvětlíme později. Takže teď si ukážeme tu registraci, takže opět obdržíte link od svého sponzora, nebo pokud se rozhodnete jít do mého týmu, link najdete v popisu pod tímto videem. Takže zde se nacházíme na hlavní stránce Banner Broker, kde si můžete pustit i krátké video informační, o čem vlastně to je, kdo umí anglicky, tak určitě super pomůcka. Takže klikneme na Sign Up. Zde opět upozorňuji, abyste měli v položce referent vždy jméno toho člověka, pod kterého se registrujete. Takže zde opět klasicky zadáme jméno, příjmení, vaše username do systému, vaše heslo do systému, heslo znovu, váš e-mail a telefon s předvolbou vaší země. Zde tedy vybereme zemi. Takže takto jednoduchá registrace, máme pokračovat. Tam už si nespomínám, jestli to ještě něco bude chtít, ale určitě ty registrace jsou tak nějak pořád stejný, takže to nebude pro vás problém. Po dokončení registrace vám přijde vlastně link na e-mail aktivační, takže na ten klikneme a tím pádem se můžeme zalogovat. Takže já se teď přihlásím a tak nějak si to probereme, jak vlastně můžeme začít. Takže první věcí po registraci, pokud se rozhodnete tedy vydělávat finance s tímto programem, je třeba tedy nabít takzvaný e-wallet, tedy peněženku tohoto systému. Takže jdeme na záložku e-wallet, vložit prostředky, fund e-wallet. Zde tedy připomínám, že máte překladač, možno přeložit do češtiny. E-wallet můžete nabít tedy
i z Visa karty nebo Mastercard, nebo internetové peněženky Salitras Pay a Paisa. Takže jednoduchý proces, vybereme si peněženku nebo kartu, klikneme na logo. Zde tedy zadáte částku, minimální vklad je myslím 25 dolarů. Ukážeme si to takhle. Je tam 5% poplatek, takže není to tak strašný. Máte load e-wallet. Vlastně budete přesměrováni na internetovou peněženku a tam už to jistě všichni znáte. Kdo neví nebo nebude vidět, není problém napsat, rád pomohu. Takže s tím se nebudeme zdržovat, my se vrátíme zpět a vysvětlíme si tedy ten systém a co dělat vlastně po nabití e-walletu. Pokud tedy máte e-wallet nabitý financemi, které jste vložili, jdeme na položku Purchase a Purchase Package, takže koupit balíčky. Zde tedy máme na výběr od základního balíčku, který stojí 25 dolarů, až po Ultimate černý balíček, který stojí 3655 dolarů. Což asi nebude aktuální pro nikoho z nás tuto dobu. Já osobně doporučuji koupit balíček za 145 dolarů, to jsem také učinil já, ale samozřejmě pokud někdo nemá tyto prostředky, volba 55 dolarů je ideální. Do toho starteru bych ani nešel. Samozřejmě pokud někdo bude chtít starter, může, ale ta doba, než systém začne generovat větší zisky, je poměrně delší s tímto balíčkem. Takže pokud máte možnost, nebojte se investovat do tohoto programu, vše se vám vrátí. Takže pokud jsme zakoupili balíček, jdeme vlastně na Manage Inventory a VF Package. Kde vlastně uvidíte nákup toho balíčku, tady referenční číslo nějaké, že jste ho koupili vy, datum zakoupení, a že je aktivní. Zde tedy se vám objeví ještě tlačítko Activated, takže Activate, takže musíte na tlačítko kliknout, abyste balíček aktivovali. Tak a jak pokračovat dále? Balíček máme tedy aktivní. Teď se můžeme podívat vlastně na ty jednotlivé panely, záleží, který balíček jsme koupili. Takže jdeme na Manage Inventory, VF Panels. A zde tady máte takovýto pěkný rozpis. A přehled vlastně o svých balíčcích, které jste zakoupili. Takže vidíte, že žlutý balíček, já jsem tady koupil ten za těch 145 dolarů, ten obsahuje žlutý, fialový a modrý panel. Takže vidíte, tento panel vlastně, tento balíček mám aktivní vlastně od včerejška, takže vidíte, že už začal pracovat. Takže vždy hodnota toho panelu je polovina, než vám vydělá. Takže žlutý panel je hodnota 10 dolarů. Platíte a 20 máte vlastně zisk. Fialového, tam už je hodnota 30 dolarů, pokud se balíček naplní, získáváte 60 dolarů.
u modrého balíčku je ta hodnota $90 a po naplnění $180 získáváte. Zde je důležitá věc, opět zase můžete buď celou částku reinvestovat, což určitě u prvního balíčku doporučuju. Pokud vám tedy doběhne tato lajna, tedy až bude na konci, budete mít $180, ale vy, když budete mít nastaveno na 100%, tak vlastně tím pádem celý zisk reinvestujete. To znamená, že vám to automaticky nakoupí 2 žluté, 2 fialové a 2 modré. U případu, pokud se rozhodnete pro balík za $145. Takže zdvojnásobíte vlastně své příjmy a poté už je možno, třeba zase záleží na každém z vás, jak dlouho bude reinvestovat, jestli nastaví na 50%, tím pádem potom vám polovina z toho zisku půjde rovnou do peněženky na e-wallet systému, kterou můžete následně samozřejmě vybrat. Takže ty balíčky jsou kvalifikovány automaticky. Poprvé, pokud vlastně zakoupíte první balík, ale byly tady takové informace, že balík lze zakoupit jenom jednou a pak již kupujete jenom panely, ale nevím, jestli to přidáno bylo do systému až teď, nebo už to bylo dřív. Je možnost koupit balíček i té nejnižší částky, tedy za $25, a pak zde vlastně v účtu account, tedy takzvaný upgrade balíčku. Takže když si tam kliknete, třeba můžete jet nějakou dobu za nižší cenu a vidíte, že já mám tady koupený balíček za 145 a kdybych ho chtěl upgradeovat třeba na profesionální balíček i se zeleným panelem, tak by mě to stálo $270. Prostě doplatit jenom ten rozdíl mezi těmi balíčky. Takže to je určitě dobrá zpráva pro všechny. Další věcí tedy v tomto systému je určitě super, že se vlastně v systému zadáváte svoji reklamu na své projekty, které již děláte. Takže to najdeme zde. Což je třeba také udělat vlastně po zakoupení balíků a aktivaci balíčku si nastavíte vlastní kampaně, projekty, které prostě děláte a dáte si v tomto systému reklamu. A ty jsou poté zobrazovány na těch zmíněných tisícech webech společnosti, kde si reklamy vlastně jakoby pronajímají ty weby a tam se potom vaše reklamy budou zobrazovat. Takže klikneme na Manage kampaň. Zde tedy vidíte, že já už mám zadáno projekty, vlastně, které dělám. Takže můžete si zadat i vlastní reklamu na tento systém. Je to velmi jednoduchý. Tak si ukážeme třeba na tento systém reklamu, jak se zadá. Takže bannery tohoto systému najdete. Teď musím chvilku hledat. Jsem to někde měl, viděl. Ano, tady. Company banners, ano, takže ukážeme si to takhle nejdřív, takže vy tohleto pole budete mít prázdné, budete tady mít akorát modré tlačítko, takže dáte Add New kampaň. Zde tedy si kampaň pojmenujete, takže já tam dám znovu tento banner a potom ho smáznu a vám ukážu, jak se to dělá. Zde tedy vybereme
čeho se dotýká, takže většinou to bude business. Zde tedy máte vypsány podkategorie, takže určitě se to týká těchto věcí. Ještě jednu věc jsem zapomněl říct, vlastně každý balíček, každý panel má takzvané impressions, takže to jsou vlastně jakoby kredity k zobrazování těchto reklam na webech. Takže tam vlastně při zakoupení těch různých balíčků dostanete určitý počet těch kreditů. Při balíčku za $145 je to tuším 14 000. Takže zde si zadáme, vidíte, že já mám prostě tady 2000. Takže zadáme 1000. Zde tedy vždycky dáte odkaz na váš reflink vlastně v systému. Zde níže vyberete, buď si můžete vybrat jednotlivé země nebo všechny země, dáte přidat a dáme pokračovat. Tady důležitá věc, tedy banner, ten vždy získáte na stránkách projektu, které děláte. My si to tady ukážeme tady u toho projektu. Takže vyberete si velikost panelů, vždy je to napsáno u těch banerů, jaké jsou velikosti, takže my zde třeba dáme 125 na 125. Takže já se takhle přihlásím ještě jednou, abych vám to ukázal. Takže tam jdeme kampaně, company banners. Tady si tedy vyberete těch 125 na 125, takhle vám hezky vyskočí. Kliknete vlastně pravým tlačítkem na myši, dáte uložit obrázek a uložíte si ho na plochu nebo do složky, kterou si vytvoříte. Víte, že já už ho mám uložen. Takže jednoduše si ho uložíte a tím pádem můžeme zadat. Já se vrátím zpátky. Takže vybrali jsme 125 na 125, dáme add, přidat. Vybereme tedy soubor, ten obrázek, který jsme si uložili. Takže uložíme a dáme nahrát. Save. Banner se začne zobrazovat až do 5 minut, máte to tady napsáno. Když se ještě vrátím k těm kampaním, tím pádem je tedy kampaň vložena, se podíváme. No, je to ta poslední vlastně, ale já ji teď smáznu, protože už ji tam mám. Zde je tedy potom možnost upravovat, přidávat ty takzvané kredity nebo impressions a nebo měnit případně banner. Mám to tady smáznu. Tak. Takže to by bylo k těm kampaním. Ještě vlastně tři kampaně se můžou zobrazovat současně, ale jak říkám, můžete jich tam dát více. Není to podmínkou, že tam musí být tři, může jich tam být kolik chce, ale maximálně tři ty reklamy se vám budou zobrazovat na těch webech současně. Takže to je základ k tomu, aby vám vlastně systém začal generovat zisky. Dále ještě k tomu doporučení. Zase nemusíte doporučovat, ale pokud budete doporučovat, určitě je to výhodné, protože pro další potom kvalifikace vlastně na panely potřebujete takzvané
Trafik. Takže zde vlastně vidíte, že jedna moje členka již zakoupila balíček, také v hodnotě 145 dolarů. Takže jsem získal vlastně jak žlutý, tak fialový, tak modrý v této výši. Ale vždy, aby se vám vlastně jakoby aktivoval potom další a další panel, musí vlastně balíčky zakoupit dva členi. Takže na žlutý panel budete potřebovat 5000, trafik na fialový 15 000 a na modrý 45 000. Ale do toho přijdete časem, to není důležité teď takhle rozebírat. Důležité, jak jsme říkali na začátku, to ještě shrneme, jednoduše jak začít. Dále se připravují novinky, už najíždí verze 2.5 systému. Jinak 100 000 už členů je v tomto systému, už asi přes 100 000, protože to raketově roste. Dále bude možnost si zadávat reklamu na zvolené stránky, které si sami zvolíte a přímo uvidíte, kde se vaše banery zobrazují. Takže mě osobně tento systém úplně nadchnul, se dá říci, a určitě zaregistroval jsem i přítelkyni do tohoto projektu. A určitě to je dlouhodobá věc a určitě budeme všichni spokojeni. Ještě co bych tak řekl k tomu naplnění těch panelů. Když se vrátíme na ty panely tedy. Vidíte, že jsem tam vlastně druhý den jakoby a panely se začínají plnit. Já tady použiji jeden dokument kolegyně, tam uvádí vlastně dobu naplnění jednotlivých panelů. Takže žlutý panel 1 až 2 týdny, pravděpodobně i méně, je tedy nejrychleji naplněn. Je to jednoduchá logika, čím levnější, tím rychleji se naplní. Fialový 10 až 12 týdnů, modrý 12 až 14, zelený 14 až 16 a červený 20 až 22 týdnů. No, tady uvádí, že samozřejmě je to přibližná doba, rychlost panelů, že je závislá na počtu návštěvnosti, kterou mají dané stránky, na kterých máte pronajatý prostor. Čím více návštěvnosti, tím se rychleji panely plní, samozřejmě. Zde tedy jsou uváděny ty traffic hits, jak jsem uváděl, které jsou potřebné na panely, takže žlutý 5000, fialový 15, modrý 45 a tak dále. Ale jak říkám, při první koupi a při reinvestici 100% máte vždy vlastně tyto panely i hned aktivovány. Pokud vlastně reinvestujete z 50%, tak je potřeba už potom tyto trafiky získat. A to dvěma způsoby. Buď se získají, že si je zakoupíte, stojí vlastně ten traffic pack, stojí 50 dolarů a je v něm 100 000 bodů. A druhá možnost je, jak jsem zmiňoval, že vlastně doporučíte tento systém a z každého balíčku, vlastně, co váš člen zakoupí, získáváte ty traffic body, když tomu tak budeme říkat. Vidíme tady, se podíváme na ten traffic bank, takže zde vidíte, že zatím moje jedna členka nakoupila tady balíček, jak jsem zmiňoval, za těch 145 dolarů a celkem mám teda 32 500 traffic bodů.
takže abych vlastně potom nemusel kvalifikovat buď panely za těch $50, pokud bych tedy jel na 50%, já jdu na 100, takže to zatím třeba nebudu, ale pokud zase další člen zakoupí jakýkoliv balíček, když i té minimální hodnoty, tak už mi vlastně skočí sem vlastně 5000, takže tam už vlastně budu mít aktivaci na pozdější dobu zdarma. Takže to shrneme tak nějak. Vždycky se snažím to vysvětlit srozumitelně, ale není to jednoduchý. Musíte se v tom systému prostě zorientovat a není to nic složitého. Takže když se podíváme na úvodní stranu, zde tady najdete prezentace v PowerPointu. Přibyly tam dneska dvě nové věci, právě co se týče těch novinek, to je ta poslední. Takže si to určitě zkoukněte. Zde tedy najdete svůj register link do systému, přes který budete doporučovat. A když si takhle projdeme to menu, tak vždycky, když si dáte, si to rozjedete, tak dole vždycky máte návody, jsou tam i videa a tak dále. A zde je tedy personální informace, tam určitě pro registraci všechny údaje doplnit. A i bankovní informace. Ještě jsem vlastně zapomněl říci, že tento systém nabízí super věc, takže určitě. A tou je kreditní karta Mastercard, takže veškeré vlastně finance, které získáte z tohoto systému, si můžete posílat přímo na ní a s kartou rovnou platit nebo vybírat z bankomatu. Poplatek za tuto kartu měsíční je 0 a při objednání je to mezi 35 až 40 dolary. Takže tady všechno si to projděte, jsou tam určitě zajímavé věci. Tady tým, tady uvidíte své přímé členy, které jste doporučili. A zde máte nástroje vlastně pro propagaci a novinky a tak dále, videa, webináře. Takže Chase, tady vlastně kupujete balíčky, tady potom kupujete panely, tady traffic packy, další věcí, kterou jsem objevil, které ještě se tady nikdo nemluvil, je možnost ještě vlastně panely urychlit, aby se vám rychleji plnily. To za, se tam podíváme, za o 20% vlastně se vám navýší rychlost toho plnění. Takže za pouhých $8 můžete tento booster koupit. Takže určitě super věc a říkám, stačí chvilička u toho sedět a pochopíte, oč jde. Takže kampaně Impression Bank, tam vlastně uvidíte zůstatek svých kreditů pro zobrazení vašich kampaní. Manage kampaň, tam vlastně vidíte výpis kampaní, které si do systému zadáte. Company banners, tam najdete vlastně bannery pro tento systém, tedy pro vaše doporučení, který zase můžete dát na weby a tak dále. Zase tutorials, tady máte tedy videa, jak jsem zmiňoval, sice v angličtině, ale je to lehce pochopitelný i z toho. Manage inventory, tady vlastně vidíte, které balíčky jste zakoupili, tady máte přehled o panelech. Tady ten role panel, to ještě se přiznám, ještě mi to není úplně jasný, ještě jsem se na to nekoukal. No, další transfer historie. A chci to všechno projít. Sales credit jsou vlastně, jak jsme mluvili o tom, když vám váš člen zakoupí balíčky, že získáváte vlastně
ty traffic paky za ty jednotlivé traffic body, tedy za ty jednotlivé panely. Zde tedy peněženka v systému, která je automaticky vlastně aktivována. Takže fund e-wallet vložit. Tady pokud byste vložili ze Selectraspay, protože měl v poslední době problémy a platba vám vlastně nedorazila, tak tam můžete zadat číslo transakce a odešlete a systém nebo lidi, co mají systém na starost, se postaví o to, aby vám peníze došly na e-wallet. Vydrav, výběr peněz a tak dále a tak dále. Takže zase návody dole. Zde je tady karta. Tady máte overview, vlastně jakoby informace. Můžete i hned zakoupit balanci na kartě, časté otázky, aktivace karty a servis. No a poslední záložka, pomoc, takže i po telefonu možno, nebo support ticket, live chat. Takže super, super program, super podpora a určitě to bude s námi dlouho, věřím tomu. Takže to bylo asi tak všechno. Trošku jsem to natáhl, snad jste to pochopili lépe. Kdo viděl první video, tak jsem se snažil trošku to rozebrat. Když jsem udělal to první video, tak jsem toho ještě moc o systému nevěděl, ale opravdu jsem spokojený a těším se na to, až bude třeba tak za měsíc, jak to bude vypadat. Takže přeji hezký den a zase naslyšenou. Yo, check this out, yo, if you're ready to party, ta-da-ri, ta-da-ra, yo. Yo, check this out, yo.